What about a hit? What about a hit of your low? Start to shake with your head. Will it ever click? Will it ever click? Are you a freak? You turn and face me. Maybe this time I'll choose. What about a hit? What about a hit of your low? Start to shake with your head. Will it ever click? Will it ever click? Are you a freak? You turn and face me. Maybe this time I'll choose. Ha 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 ha!
Čau lidi. Vracím se z fantastického výletu. Byl jsem smrknul na pláži. Strašně tam fouká. Ale co mě tady úplně děsí na těch Seychelách, je to, že jsou tady tak půlmetrový pavouci. Jako opravdu obrovští, normálně půlmetrový skoro. A lítají tady netopíři. A jsou tak velcí, jak podle mě tak labutě, jako, nebo čápy. Obrovští netopíři. Zatím neutočí, ale už jako je, já nevím, kolem 7 hodiny. Je docela tma, což čumím, to jsem nečekal. Ale tak nevadí, no. Takže zatím se mějte. Já jsem se do kopečka Heinekena. A mějte se krásně, zatím čau.